Čau lidi, tady Nick a mám tady svého hosta s Bobbyho a hrajeme Minecraft. Ahoj. Ale ano, ahoj. Ale asi si říkáte, že nejsme na našem serveru, což je pravda. Proč na něm nejsme svoby? Protože tu musím nastavit něco, ale nevím co. Ano, to úplně dává smysl. Nevím, no. Prostě mám strašně málo FPSek. To nevadí. No mě to sere. To nevadí, to je v No, pohodě. takže Tak. nejsme na našem serveru, protože hrajeme takovou specialitu, jmenuje se to Ultra Hardcore, to znamená, že máme jenom jeden život. Ano. A naším cílem bude za prvé přežít, to je jasný, a za druhé zabít draka. Ano. Ale máme tu jeden problém, nemáme žrádlo. A mě jako futbar docela klesá, docela No solidně, tak takže jedeme. nesmíš sprintovat, že ano. Tak jdeme. Šup, jedem pro jídlo. Ale kde? Rychle. Tam jsou nějaké. Tam jsou ovce, ty nám asi jídlo nedají, že jo? To nevadí, aspoň budeme mít kde spát a můžeme přečkat noc. OK. Takže zabijeme ovečky. Proč jsme si řekli, že budeme hrát Ultra Hardcore, Protože to hraje Minecraft, tak. Robin? Aha. A my jsme velký kopíráci, Ne, ne, takže. ne, protože jsme chtěli udělat nějakou novou sérii Minecraftu a nenapadlo nás vůbec nic, tak já jdu těžit dřevo. Dobře, tak já nazbírám šest toho. Šest dřeva. Ne, šest. Co? Aha, jsem si říkal. Co? Dnes jsem zabil ovců a už jsem si myslel, že nemáme. Ta jedna sedmička, ty vole, to nějaké nové dřevo, ty. Tam jsou asi tři druhy nového dřeva. Tři druhy. No, jako navíc. A jaké ještě? Já vím jenom o tom avokádovém nebo. No a pak je ještě jedno. Takové hodně tmavé potom. Myslíš smrkové? Ne, no to taky, ale pak je ještě Ale tmavé jenže jedno. smrkové není novinka, ty vole. No je nově udělané, má to novou texturu. Tak Tmavší. to mají všechny dřeva novou texturu. Nemají. Mají. A i břízové má takovou novější texturu No udělanou. jasně, ale myslím, jo takhle ty myslíš dřevo jako dřevo, já myslel jako, že ty... Tak to jsem si ten do takové hloubky to ještě nestudoval. Já jsem to viděl u Petra, takže já No, jsem to tež tak to nestudoval. jo. No dobře, ale kde je? Co kde je? Tam má ovci ještě. Máš tři ovce? Já Ne. mám čtyři, ty víš. Tak já zabiju ještě jednu a budu mít dvě. Dobrý, super. Tak, Nemám takže dvě. postele máme. Tady je. Tady. Tak, dobré. Postele máme dřevo. Ty vole. No, dřevo já jsem moc ještě netěžil. Já jsem chtěl právě si udělat Asi umřem, protože já nemám co žrát, do dřevěnou prdele. sekirku. No tak počkej, tak se jdem na dřevo a jdem hledat žrádlo. Tady, nemůžeme mlčet, protože když mlčíme, tak to znamená, že jsme nudní, a když jsme znamená, že jsme nudní, tak to znamená, že nás nikdo nebude koukat, to znamená, že jsme čuráci. Ne, jsme v pohodě, ale víš Ano, jak. ale jdeme hledat to jídlo, protože jinak tady Ono se umřem! stmívá? Ne. Jako vysoká tráva, je to hezké, jo, ale Nestmívá. já chci jídlo. Dejte Já mi jdu, jídlo. hele, chobotnice. Nějaké Můžeme prase. zažírat chobotnici? Tady? No tak já nevím, jako co bude. OK, takže mi spadl Skype. Tak, a svobodu mu to spadlo a jsme zpátky. Tak. To už je prostě klasika, že to vždycky spadne. Tam máme Já ovcu. jsem našel nějaké prasata. Jo? Rychle. Tak já je tady povraždím. No hlavně, že já jsem našel miliardu oveček zase. Nehumánně je tady prostě povraždím. Kde jsi? Ježíš, proč zdrháš? Pojď sem, nebo tě vyvraždím. No to vlastně pojď sem a vyvraždím tě, nebo pojď sem, nebo tě zabiju, tak vlastně to je úplně jedno. To je úplně to samé. OK. Ale já vůbec nevím, kde jsi. Tady, ježíši, tak vole, To vím prasata stejně taky. zabiju, než ty přijdeš, tak už je mám zabita. Našel jsem jeskyníků. A tady jsou další, tady jsou Máme další. se prasat, dobrá, už jdu Tady tam. jsou další. Už tě vidím. Jak tam pleskáš to prase po prdeli, nech toho. Ale kuře. Ale kuřata budeme potřebovat nejvíc asi. Na šípy, takže Co si to pak bude? bych udělal Nerubej se, nějakou. nerubej se, nerubej Pak bych se. si udělal nějakou kuřecí farmu a
kuřecí farmu a zabil bych kuřata. Tak já mám 6 masa, což jako není nic moc. No já jsem právě musel zežrat, protože já už jsem fakt měl nouzi o jídlo. A kolik si teď to nemusíš, vole, mít vždycky plný ten hunger bar, vole. To ne... Mlátím tě semenem. Dobra. Pff, stačí, vole, když máš 4 a jsi v pohodě. Já nevím, že mi to ubývá fakt rychle. Protože sprintuješ, ale tak nesprintuj. A kde seš? Tak nesprintuj zbytečně. A kde seš, potřebu... se ptám. Když jsi furt na tom samém místě, kde jsem byl. U těch prasat? Jo. U těch prasat, u těch prasat už ne, protože ty jsou všechny mrtvé. No tak. Tak to asi nejseš na tom samém místě, kde jsi byl. Jo, jsem na tom samém místě, kde jsem byl, protože jsem vyvraždil prasata a už nejsem u prasat. Řekni mi souřadnice. Ne, tak mě najdiš, vždyť jsem tady jenom pořád, ty vole. Já nevím, kde je tady jenom pořád. Ty vole, teď jsem furt na tom samém místě, kde jsem byl. Ještě asi mám. Snad mě najdeš, ne? Snad si nešel tak daleko, ty jo. Tady těžím šutr, na rozdíl od tebe, tady nic nedělá, jenom žere maso furt. A ještě bez tak umřu dřív jak ty, vole, na... Tak zase najez, ne? Ale... Proč bych se měl najez, když nemám hlad, ještě nemám úplně... Prázdný hunger bar. A ty slepíce mám vraždit nebo ne? Jo. Taky? Jo. Povraždí všechno. Co vidíš? Co vidíš? Ty že svobě, jo. Kromě mě samozřejmě. Tady teď asi diváci nic nevidí, takže... Aha, super, takže se stmívá. Tak si uděláme tady asi obydlí, co? No, bylo by to možná dobré. Já už jsem mezi tím stihl udělat tolik věcí a co jsi udělal ty za tu dobu? Sbírám jídlo. Kolik ho máš? Dost. Nevím, vole, seká se to. To je chyba. To je. Taky prase. Hrnaně, aha. Co jsi udělal, meč nebo co? Jo. Tak, pojď. Zdechni, prase. Dobrý. Když vytěžím koulu rukou, to asi nepůjde, ne? Proč bys to dělal? Protože nemám krumpáč třeba. Proč jsi to ještě neudělal? Protože někdo vzal dřevo. Kde jsi? Tady nad tebou. Tak pojď se schovat. Ty král. Dobré. To je chýša. Tak. Chýša. Dej mi pár dřev, udělej truhlu. Aha. Co aha? Říkám, dej mi pár dřev, udělej truhlu. A proč chceš dělat truhlu? A jak tam dal věci, asi maso a tak, ne? Když umřu, vole, tak co? Tak je ti to jedno už. No právě. Takže je to fuk. A dát tam prostě věci a tak. Dej mi vlnu. Dík. Proč jsi tu torčku zničil? Protože to nebyla torčka, ale pec. Aha. Dej tam maso pec, prosím tě. Na šašku. Šašku. Díky. Udej si postel. No šaka. A dej mi prosím tě jednu vlnu. Díky. Aha. Co děláš s tím? Dej mi prosím tě. Do ajzlu. Ach jo. Proč jsi tu točku zničil? Proč jsi tu točku zničil? Takže teďka diváci asi nic nevidí. My se omlouváme za zhoršenou kvalitu videa. To není zhoršená kvalita videa, oni prostě... Tak dobrou. Pojď spát.
Dobře. Dělej. Ne! Tak si to dej vedle mě, Ježíš, to pak zboří, lidi to jedno. Jdeme spát, dobrou noc. Máš pocit, že jak dlouho nahráváme? Ne. Aby to zase nebylo 30 let, ty. No. Je ráno. A naše obydlí je opravdu hezký. Ty jsi našel nějaký ten koul, si říkal, ne? Nebo... No. Nějaké to uhlí si našel, ne? No. Kde bylo, nevíš? Pojď za mnou. Počkej, já se asi nažeru, co? To jsi možná mohl, no. A protože jsi zebral všechno maso, tak já nevím, jo. Tady, pojď ke mně, pojď sem. Dobrý, já ho mám, dobrý. Jo. Tak konečně no, se pojď. Dohýluju, už budu mít všechny srdíčka zase. Kde bylo to uhlí? Tudy. Potom tudy. A tady nahoru. Nahoru? A tady někde bylo. Nebylo. Jo, tu je. Jo, máš ho? Jo, tady, no, no, no. Tak to vytěž. Já se jdu natěžit konečně dřevo. Do... Strana tubera. Poraž strom. Jsi dostal ocenění, já jsem nejbohatší člověk na Minecraftu. No, to si teda koupíš hodně, no. Že o tom hovorím. Tady nicméně je ta cesta. Je úplně prd, takže já zabiju ještě nějaké prasata. No a jestli přežijeme nebo ne? To nám se dovíte v příštím díle. Ano. Takže se který mějte, bude Bůh kdy? Smějte a kdyby něco, tak nic. A kdyby nic? Tak, taky nic. Dobře. Tak jo, tak my děkujeme, že jste si zhlédli toto video a u dalšího dílu se uvidíme a budeme se na vás těšit a... Čau. A čau. A tak klikám, klikám, klikám dál, já chci být sušenek král. A tak klikám, klikám, celý rok, do sušenek jsem cvok. A tak klikám, klikám, klikám dál, já chci být sušenek král. A tak klikám, klikám, celý rok, do sušenek jsem cvok.